Takže čau, já tě vítám u druhého dílu série Comeback. Dneska jsme tady v Gym Nationu, v mém domovském fitku, kde působím i jako trenér. Dneska máme trénink prsou, do závodu zbývá 8 týdnů, takže já tady mám namíchaný nakopávač, intraworkout, teď se rozehřeju na kole, dám si takovou svoji rozcvičku, abych zahřál to prso a jdeme na trénink. Tak pojďte. Možná z druhé strany, já tady mám ten jebák. No, takže co se událo za tu dobu, kdy jsme naposledy točili, tak byli jsme na nominaci s mýma klukama, závodníkama, vlastně s Matějem a Alešem. Všichni tři jsme se nominovali na mistrovství Evropy. A jinak mám teď nudný život, je to jen práce, svůj trénink, práce, večer navařit a pak zase ráno do práce, takže teď požívám nějaký nudný život, ale baví mě to. Jinak budu letos soutěžit stále v kategorii fyzik, protože prostě oko není piča a ty nohy stále prostě nejsou k tomu vršku. Jo, ty kvadráky se zlepšily, ale prostě ty hamstringy tam vůbec nebyly. To jsem vypadal jak děcko ze zadu a ty tam chybí, takže budu potřebovat prostě rok a pořádně nabrat. Jo, ten vršek se prostě furt zvětšuje i v tom závěru, protože se vrací do té původní velikosti, co byl. A takže jsem předělal i trénink, teď jezdím nohy 1krát týdně místo už 2 a k nohám se zase pořádně vrátíme po závodech, kde si dám odpočinkovou fázi a pak naběhneme do objemu a uděláme pořádně ty nohy. Tak, si mám takovou rozcvičku ještě, kde pojedu stahování kladky pod hmatem, k tomu kliky a upažování na ramena, tím jen zahřeju to prso, 3 sérky takhle po sobě, bez pauzy a půjdeme na prsa. No, už jsem úplně v prdeli, takže na chviličku pauzičku, dáme rozehřívací sérii, pak půjdeme na 3 pracovní, jedu protisměrný kladky, upažování, abych trošku unavil, nebyla taková síla, pak půjdeme tlaky na stroj na vrchy prsou. Dneska už vám aspoň něco řeknu během tréninku, protože minule na těch nohách to jsem byl úplně v prdeli. To jste mohli vidět. Jdem na to. Tlačíš dozadu, nedáváš je dopředu, lopatky k sobě. A jak jdeš dozadu, jak se to pokrčím v loktech, jak jdu dopředu, lokty jdou k sobě, do kontrakce zmáčknu to. Tak, jak dlouho cvičím? Ale je to od nějakých mých 14-15 let. Teď mi je 27, bude mi 28, takže to je nějakých 12, bude to 13 let. A začalo to vlastně tím, že otec mě vzal do posilovny, no. Tím to vlastně celý začalo. Že tím mu děkuju. Díky, táto. No a to spám tak, kdyby to bylo včera, protože jsme chodili, jezdili jsme tlaky na prsa a tehdy pro mě bylo úplně wow, že jsem zvedl 10. Takže to je takový jako srandovní, no. A toho se odráží, pamatuješ si na svůj první trénink? Jo, to si nepamatuju. Svůj první trénink, to si nepamatuju.
Ale jako já už jsem cvičil dřív, my jsme s klukama prostě na škole, že jo, cvičili prostě s EZ-tou, biceps na táboře, si tady pamatuju, na škole jsme cvičili, kdy v 8. třídě jsem dal rekord v klikách na škole, myslím, že nějakých kolem 60-70 že to bylo nějakých 60-70 kliků v tahu a nějakých 30 zhybů pod hmatem jsem dal, to byl taky rekord školy, takže už odmala jsem to měl v sobě, že chlap by měl mít nějakou sílu a fyzickou zdatnost, to jsem zapomněl. A jdem na to. Pičo. Co vlastně máme dobrý? No jinak, pěkná jízva. Tak jdeme na třetí, poslední série tady. Čau, prosím, kolik tady ještě máš? Ale dvakrát ještě. Jo. Vždycky ve formě nebo začíná se jako každý jiný? Já už jsem se tak narodil, já jsem byl zmámený po pečeniční úry. What the fuck is going on here? A už jsem měl třeba kolik tehdy? 15 kg vysekanej. Ale začínal jsem úplně jak hubený kluk. Měl jsem 50 kg. Byl jsem teda šlachovitý, byl jsem vysekanej. Nějaký jako ty tvary tam to bylo, ale měl jsem 50 kg, takže hubený kluk. No a taky jsem tehdy furt nějak nemohl nabrat, že jo, furt jsem si myslel, že mám rychlé spalování, že můžu žrát co chci. Takže naberu, ale je to o tom, že jsem prostě byl málo a špatně. Ale to, že sežereš 5 rohlíků a k tomu nevím, nějakou pomazánku, to prostě jak hovno. Cože? Co tě ke cvičení původně přivedlo? Co mě přivedlo původně k cvičení, ale to, že jsem měl 50 kg a chtěl jsem vždycky mít nějak svaly, nějak vypadat, prostě za mě, jak jsem zmiňoval, prostě chlap by tak měl vypadat. Je to obrovský trhač puntek, řekl Filip Grzna, ne, to si dělám prdel, ale prostě nějak vypadat a chtěl jsem ženu, tehdy prostě byl Lazar Angelo. A tady tyhle jména, takže ty se mně líbily, byly taky vzorové a díky nim, kvůli tomu jsem taky začal pořádně cvičit, tak chtěl jsem nějak vypadat. Pak se to nějak zvrhlo a teď jsem větší, než byli oni. To tam můžeš nechat. Jo. To taky. Jo? Jo. Ne, já to řeknu seriózně, ne? Skočím si jenom pro ručník. No, jinak, až vyjde tohle video, tak už by mělo být video pro Rony, co jsme natáčeli s svýma klukama, s Matějem a Alešem. Takže určitě taky na to mrkněte. Buď to najdete odkaz na mým Instagramu, a nebo na Rony. Odkaz najdete v popisku videa. Jo, jinak se to snažím mačkat, furt pod kontrolou.
žádný těžký váhy, mrdám na to. Jelikož teď začínáš být křehčí, svaly unavený a nechci se zranit. Nechci se tě zeptat, a když jsi začal fitness brát vážně? Ale já jsem to bral asi vždycky vážně, akorát předtím to bylo moje hobby dlouhou dobu a já jsem to vždycky bral vážně. Akorát teď to beru asi dost vážně, od té doby, co mě to živí, je to moje práce. Dlouho jsem se tomu bránil, aby to byla moje práce, jelikož jsem nechtěl, aby mě to zkazilo ten koníček, tam jsem prostě chodil vypnout. A že to ke mně tak přišlo, že prostě začali mě oslovovat lidi, kluci skrze tréninky, skrze jídeláky chtěli radit. A nějak prostě to tak zešlo a těch lidí se přibývalo a pak jsem se rozhodl, že prostě budu dělat to, co mě fakt baví. Zjistil jsem, že mě to baví, že mi to neskazí pohled na ten koníček. A teď mě to živí vlastně naplno a jsem za to strašně vděčný. Tak to třetí cvik pojedeme taky na středy. Trénink mám rozdělený po jedné partii. Jo, teď je plno takových. Ty vole, já nedokážu už teď úplně přemýšlet. No, teď na internetu koluje furt, jestli cvičit víc sérií, méně sérií, jestli cvičit upper lower. No a teď ale všechno je dobrý, jen ty si musíš vyzkoušet, co vyhovuje tobě a to na sebe uplatnit, jo. Já prostě od jak živa cvičím buď po 2 partiích, nebo po partii a po té partii, jak to cvičím teď, kde to prostě funguje nejvíc, udělal jsem na tom nejvíc progresu a budu tak jezdit, takže mrdat. Jo, ani mě to prostě nebaví, push pull legs, upper lower, mě to prostě nebaví a nebudu to tak cvičit. A na tomhle jsem udělal větší progres. Jo, takže já budu cvičit toto, hodně sérií, mrdám na to, progres tam je. Tak, ještě tam něco naložíme, ne? Jo, můj trénink trvá 45 minut až hodinu. Vyšší intenzita, funguje mi to, vrátil jsem teď k tomu zpátky, k tomu, co prostě mi fungovalo, funguje a není důvod to měnit. Oh. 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 A co bys řekl svému mladšímu já, kdyby teďka začínal cvičit? Ale co bych řekl svému mladší já, kdyby začal... Jo. Takže co bych řekl já svýmu mladšímu já? Hele, vydrž u toho a makej prostě. Nenech se strhnout okolím k party a pičovinám. Každopádně já bych asi nic neměnil, protože všechno jsem si měl prožít v tom životě a všechny ty pády, ty chyby, to mě mělo naučit, abych prostě pak mohl trénovat lidi a předávat jim ty zkušenosti. Protože jsem si plno věcí prožil, zjistil, co nefunguje a je to utržený prso. Prostě to všechno mě mělo něco naučit a díky tomu to můžu předávat dál. A proč se natáčíš? Dneska trénuješ prsa. Dneska proč trénuju prsa? Protože je pondělí a pondělí vždycky muselo být prsa. Prostě tak je. Si na začátek týdne, že jo? To nejlepší. Jsou to moje oblíbená partie.
Takže tehdy, když jsem si ho utrhl, jsem z toho byl fakt špatný. Naštěstí je to všechno dobrý, všechno to dobře dopadlo. Sice 200 už tahat na bench asi nebudu nikdy, což mi bude chybět, protože tady ty tréninky jsem měl rád, prostě hrubá síla, prdel, agrese. Teď už nemůžu, ale jak jsem už říkal, tomu cíli vede x cest, takže prostě akorát musím zvolit jinou cestu. Pro mě méně zábavnou, ale tak co už, no. Tak, teď pojedeme back deck, pojedeme na vrchy, takže se trošičku předkloním, protože tady back deck nebo važování stroj na vrchy nemáme v Gymnationu. A pojedeme ho 7x10, mezi pauzama bude 30 vteřin pauza, je to vlastně FST 7, sedmička, takže kdybyste o tom chtěli vědět víc, tak si určitě najdete na internetu. A jaký je teď tvoje nejoblíbenější jídlo? Ale teď, co je moje nejoblíbenější jídlo, tak to jsou asi na snídani, co mám kločky s proteinem, borůvky a omeletu ze 3 vajec, maso z rýží, tvaroh, vlastně všechno, co teď jím, protože jak už mám mít sacharidů, musel jsem to stáhnout, nějakých 250 gramů teď, mám fakt hlad, protože na nominaci mi řekli, že jsem furt dost osvalený vlastně na fyziky, že jsem spíš muskulár a že to musím ještě trošičku stáhnout, protože muskuláři na Moravě a republice nejsou. Na Evropě tam myslím, že jsou. Takže to prostě musím ještě trošičku víc stáhnout, aby to nebylo takový anabolický. A vidíme, no, pak chci využít prostě po závodech fakt odpočinek, objem, co nejvíc nabrat a využít ten můj svalový potenciál, co tam je. Prostě ta tvrdost, taková to z těch plnosvalů, nohy mají hezký tvary. Takže teď prostě v té dietě bych sežral i hovno, takže pro mě je prostě nechutná teď všechno, že? A to všichni asi znají, prostě co závodí, jsou v dietách před závodama. Si sežereš i hlínu. Když teďka do fyziku, která plánuješ pak na Evropu, se do něčeho jiného přemýšlet? Ne. Do jiné skupiny, do toho Ne, masku? jo, možná do toho muskuláru, ale uvidíme, jak to bude. No nic, teď začneme od znova, protože kecáme a já jsem projebal tu pauzu, takže teď nebudem kecat. Začneme od znova a pak si něco ještě tak řekneme. Já to teď jedu dojet. Trénink zabral nějakých 40 minut, takže nevidím důvod, proč tady být 2,5 hodiny. Čas jsou peníze a nemám tolik času, abych to si tady cvičil. Tak, my máme po tréninku prsou. Bohužel nám selhala technika, tak zbytek musíme dotočit na telefon, tak doufáme, že bude dobrý zvuk. No, jinak já teď ještě půjdu na kardio 20 minut, protáhnu se a to je všechno. Vidíme se u dalšího videa, zkusíme za 3 týdny. Vlastně video bude s svýma klukama, s Matějem a Alešem, tak se máte na co těšit, bude větší prdel aspoň. No a pokud se vám video líbilo, dejte odběr a like a mějte se. Čau.